Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího videa, tentokrát za Českou republiku s Norskem na mistrovství světa 2022 ve Finsku. Nebudu to zdál zdržovat, EA ještě pořád neudělalo aktuální soupisku s Pastou, takže tam hod musím mít ještě hráče, který tam už nejsou, bohužel. Ale nebudu to dál zdržovat, jsme třetí, jdeme na Norsko. Jinak... Jinak doufám, že mi to půjde, mám tam nějak moc ovladač, tak uvidíme. Vidíme. Dobrý. Hraju. Jinak forma, co mám poskládanou tak nějak jak byla v zápasu s Lotyšskem. Myslím, že jo. Jiný zápas. A samozřejmě ne Pastrňáka, že jo, ale Pastr tam chybí. Aha, to se nevzal. Hezky bude, hezky. Hezky. No, jinak k mým videům. V pondělí počítám, že budu dlouho v práci, takže zápas České republiky a USA vám vydám zítra v neděli, ať ho máte o něco dřív. A v pondělí video nevyjde, v úterý vám vyjde určitě s Finskem zápas a do toho by jsem chtěl udělat nějaký video za brankáře nebo za hráče. Samozřejmě. Je tam? Hezký David Krejčí. Yes. Takže to je takový info na nadcházející dny. Takže zítra v neděli jde video za Českou republiku a hráče centra. V pondělí nevyjde video a vyjde v úterý za Českou republiku s Finskem a brankář. A všechno to bude napsané na Discordu mým, takže pokud nesleduješ můj Discord, připoj se, protože tam je veškerý info. Tak offside, super. A dneska, pokud to stihnu, tak by mělo vidět ještě video za... teď si myslím, jestli brankáře nebo centra. Ale... to se dozvíte. Škoda. Dobrý. Takže sražená střela. Ty vole, to za mnou toho kejku. Tadá. Neudržel pásmo. Čo chýbalo. Formace dobrá. Jak jsem ji poskládal, bojoval kluci, bojoval. Což se mi líbí.
a naražení nahrazení dvě minutky. Akorát teď nevím, kdo to byl přesně. A Schumacher. And the power play unit takes to the ice their first chance to try to make something happen in this game. Great opportunity to get this game back to level. A power play trailing by one. This is a huge opportunity. Mm-hmm. Sends the pass over. Slapped away by the blocker. Quick shot. Being saved by the goaltender watching that one. Zase špatný vězení. Ty vole, kluci, co děláte? Tak Norsko snižuje. Ken? Máš Barbie, Pepíku. Jo? Co jsme to tam vyváděli? Všichni dobrat. Tak. Jak offside. Tyvo, to nebylo offside. No, musíme vyhrávat v takovém hazování. Team Norway's on the attack. And serves up a little knock on the play. Taky dělají chyby, taky dělají chyby. Neprotestáme, neprotestám. A pretty good decision here with the play starting to break down in front of him. Getting into the later stage. Všem se omlouvám, že mám tak debilní hlas v tom mikrofonu, nevím proč. V reálném životě mám normálně hlas. Ale tohle je prostě netuším proč. Škoda. Takže ne, nejsem nějaký. Hezky, je tam. Druhý gól, dej za krejčkýho. Ach jo. Official signals for the players to get into position and we're about ready to drop the puck. Doufám, že EA se probudí a udělá aspoň na ty čtvrtfinále ty soupisky tak, jak mají být. Nám nejdřív vezmou pastu. A teď, když přijde Esky, je tam. Hat-trick! David Krejčí dneska válí, pěkný. Vždycky pěkně. Jinak, jak typujete výsledek dnešního zápasu, můžete napsat do komentáře. Ještě v rychlosti, pokud neodebíráš můj kanál a sleduješ tohle video, tak nezapomeň dát like, komentář a třeba i odběr. Vy, kteří mě odebíráte a sledujete, tak určitě like, komentář, zpětnou vazbu. Za zpětnou vazbu děkuju. A vy, kdo z vás nejste ještě na mém Discordu, tak se připojte, protože je to pro mě lepší komunikace s váma jako fanoušky tam, než kdekoliv jinde, nebo tady na YouTubeku. Můžeme pokecat o všem, co chcete, můžeme pokecat na Discordu. Tak jo, nebudu to zdržovat, tady máte nějaké statistiky a my jdeme do druhé třetiny. Většina z vás, co mě sledujete, tak už vás na Discordu mám, což, za což jsem rád.
vážím si toho, vážím si i vaší zpětný vazby k videům, komentářům, lajkům samozřejmě pod minulým videem, bylo jich nebo před minulým, bylo jich docela dost. Schvídnutí taky, takže strašně moc děkuju za podporu. A budu se jenom dál zlepšovat pomocí vás a všechno bude v pořádku. No. Určitě dělám i zápasy na přání, takže kdybyste někdo měl zájem, tak napište. Napište, jaký zápas byste chtěli, jak tady z NHLK nebo z FIFA. Není problém. O, tohle bylo ale chybný rozhrání a Vejmal tam zasahuje, nezasahuje. Nevím. Asi tam byl zákrok. Jinak nehrám nějak přesvědčivě jako. No, to říkám. Žádná sláva to není dneska. Takový nemastný neslaný. Goly tam máme, ale... Czech Republic's got a 3-1 lead as they have dominated for the most part in this. Back underway as he wins the draw inside the box. Team Czech Republic's gained possession. Zero fear on this guy's part as he blocks it. Into the attacking end. Puck exits the zone. Stands on it for team. From along the boards he takes the feed. Back to the point it goes. No, pojď. Ty vole. To byla obrovská škoda. No. Nevadí. Jdem dál. Hezky. No, předvádí se chlapec v bráně Norů. To se musí nechat. Vejmalka má nějakou dovolenou dneska. Ale nevadí. Špatné zpracování, výhoda pro nás, dobrý. Ah, ty kráso! Škoda. Jsem to zkusil, ještě jsme udrželi pásmo, tak je to dobře. No, to byla pěkná rána. Ta zazvonila. Dobrý. Pardon. Norway's won the face off deep in their own end. Pěkně. Team Czech Republic's got the puck along the boards. Ty krása. Teď tě neskutečně drtíme v tom pásmu. Krejčanic. Jo, ale pěkných pár minut se držíme v jejím pásmu. Což je docela fajn, takže to určitě přinese ovoce. Za chvíli, přesně takhle. Radim Šimek dává gol.
Pěkný kluci. Nejča. Ty krása, tak ta byla jedovatá. To jako... Pěkně si tam nadjel. Hlavně bez faulu, kluci, jo. No. Pojď, Tome. Ty si ještě nic nepředved. Je tam! Červenka. Jo, na tomto turnej, taky pěkně. Taky pěkně. Jo. No, je to zábavnější hokej. Ó, sražená střela. Hezky se přesunul, hezky. No. Pěkný. Here in the later stages of this period, Team Czech Republic's turned this into a blowout, now leading by 4. Czech Republic's won the draw. Slušně to tam padá. Pretty efficient save there. The goalie helps the D-man out by putting the rebound in the corner. Couldn't complete the pass. Team Czech Republic's got it now. No, trošku chaos. Před norskou bránou teď kolo. Nedokázali jsme. Využít šanci. No, ale si to nechápu. Tak to nám nevyšlo. Tak. Tak jo, dámy a pánové, tohle všechno z druhé třetiny. Podíváme se na nějaké statistiky. 35, myslím, že jednoznačný. Jo. A jdem do poslední třetí třetiny. Skvěl. Ještě tam bojujem, ještě tam bojujem, už ne. Pěkný začátek, pěkný. Jako on čel střílel, nebo co tam dělal. Ajaj. Dobře myšleno, pěkně provedeno. Ale pěkně nezakončeno. Quick feed to Krejci and couldn't find the intended receiver on that one. Ty vole, kam jsi to nahrál? Ronix looking around near the point. No, ne, musí z pásma. Tak si pro ně zase dá do kuci. Super, Simon. Tam jde. Dobrý šli, nevadí. O, tak ne. Tak to si dá do hrdě. Takže Ken dává druhý gol v dnešním utkání. No, když jsme zabrat, jako, co tam děláš, když mě? Půjdeš sám? Bože. No ty krásy, to byla rozhrávka. No, pojďme ho po, až to nevzal. Zase děláme kraviny v obraně. Uklidnit se radši. Lumo. Postaví. Musí to vzít na sebe, nic. Tam bylo prázdno. Co tam dělat?
offensive chance. Norway's got the puck in their own. Jak nám nevycházejí ty věci, co chci. Střídání takový. Moves it quickly over to Ronick. Here's a blast and a great save. Kůj všelijaký nemastný hlavně. Je to úplně na prd. Ajajajaj, ještě půjdem na dvě minuty za podražení. Nevím, kde to bylo, jako brána. Kubáč, ty jo. Chceš to dělat nápadně. Jo, Norsko má další přesilovku. Trošku dobránit. Hezky. Hezky, pěkná, jo, pěkná, nic z toho. Aspoň máme pásmo, než už nic. Jdem na to. Další podražení. Zorna. No, teď děláme jako obrovský chyby, nebo já teda, respektive, že jo, ale nějak se vůbec nesoustředíme na hru. Z toho by mohl být ještě pěkný malér. Je tam! Ty vole, kdy tam byl? Ajajaj. Já bych řekl, že tam byl v té bráně. Se ho tam fouknu, ale nevím. Teď se toho nebojí. Jaj, to prázdný, ono to mi dá. Tak, Norsko svoji přesilovku rozložilo zase. Za to my jsme měli pár šancí. Aha. Do pr... Proč to nenechal jezdit zase podražení? David kričí. Jaj. V tom nejlepším zrovna to pískne, tyhle. Jasně. Kurva, snažte se hrát. Je to jedno z druhého očiny, vole, možná na seru. Kašu na tomu. Vůbec nehrajou zase. Radši budu 20krát vyloučený, než to. Ty vlastně já to prdel. Hráči se nepřepínají, co tady jezdí jen tak. To je vaše chyba, to nedávíte hlavy dolů, kluci vole. Děláte píčoviny a nic. A nic toho no, takže Norsko snižuje na 5-3. Jak byla hezká druhá třetina, tak tahle třetina teda se mi vůbec nelíbí. Pojď. Ne, ty vole, on to radši pošle někam buchví kam dopředu. Jo, ještě trefí svýho hráče. Bomba! Co víc si přát? Jo,
Jako nikdo vážně není. Si neumíte postavit, nebo co vám je to? Lankář odvolal. Zase podražení, ty vodu. No, jasný. Vždycky v tom nejlepším prostě. Musí něco... Ještě nevěhrou bude. Můžeš to vyhodit? Možná i nestihnu. No, to říkám, jo. No, tak jo, dáme a pánové, vyhráli jsme sice, ale zase úplně neskutečný chyby. 37-14, tady to vidíte. Tak, ukážem si tabulku. Tak, rovnou se přesuneme na USA. Tak, no, pěkná tabulka to jo, pěkná. USA, Česká republika, Finsko, Lotyšsko, jo. Tak to je drsný. No nic, každopádně tohle video, Česká republika, USA, nebo následující video, vyjde teda zítra, v neděli, u mě na kanále, to je v pondělí, to nebudu stíhat. A úterý zápas s Finama určitě vyjde v úterý. Tak jo, takže se mějte hezky u dalšího videa. Čau.